Vážení diváci, vítejte u dalšího vysílání eHealth Parku. České zdravotnictví je nemocné. Pravidelnou prevenci jsme, pravda, asi trochu zanedbali a teď je potřeba léčit, možná i operovat. Co všechno udělat pro to, aby se nám tento pacient v úzovkách vyléčil? To je téma našeho dnešního eHealth Parku. Našimi hosty dnes jsou Stanislava Tumová, podnikatelka a předsedkyně krajské organizace SPOZ Středočeský kraj. Hezký den. Dobrý den. Profesor doktor Miloš Adamec, kandidát věd, profesor chirurgické kliniky 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Hezký den. Dobrý den. A také je lídr pro Středočeský kraj strany práv občanů Zemanovci. Miroslav Králík, starosta Pohoří. Hezký den, pane Dobrý starosto. Den. A také pan Radomír Melíšek, podnikatel v oblasti potravinářského průmyslu. Hezký Dobrý den. Pane profesore, já myslím, že kdo jiný než vy by měl shrnout, jaký je ten současný stav toho českého zdravotnictví, toho našeho nemocného pacienta? Tak když čtete média, tak se doslýcháte nebo čtete, že zdravotnictví je v krizi. Já slovo krize nemám rád, protože to pacienty velmi znervózní, protože zdraví máme jenom jedno. Chceme mít zdravé děti, chceme mít zdravé rodiče. Takže já slovo krize odmítám a když už krize, tak jenom krize financování zdravotnictví. Určitě máme dobrý doktory, máme dobrý sestry, máme dobrý přístroje, ale musíme se postarat o tu ekonomiku. A teď jak z toho? Já jsem teďka v poslední době hodně poslouchal rádio, protože dojíždím za prací do Prahy ze Středočeského kraje. A jenom za poslední 3 dny. VZP je v krizi, potřebuje 4 miliardy. 1/3 nemocnic nemá dobré financování, hrozí kolaps. A včera jedna pražská nemocnice, abych nemenoval, má dluh 200 milionů a hledá ředitele. Tak když tohle to slyší pacient, tak si myslím, že se mu musí objevit nějaká vyrážka. Pojďme teda trošku do obecných rovin. Ve zdravotnictví fungují 3 subjekty. Pacient, o toho mi jde nejvíc. Pacient si myslím, že má pořád právo vybrat si lékaře. Takže u mě je pacient ten, kdo bude rozhodovat, kde se nechá léčit, kdo ho bude léčit, za kolik ho bude léčit. Tady bych nesouhlasil trošku s posledním ministrem zdravotnictví, který upřednostňoval to, aby pojišťovny rozhodovaly, kde se kdo bude léčit. Já upřednostňuji pacienta. Druhý subjekt v tom zdravotnictví, důležitý, jsou ta zdravotnická zařízení a zase opakuji, ty jsou plná dobrých přístrojů, dobrých lidí, ale asi se tam špatně hospodaří. A já z té své 25-leté praxe musím říct, že těch těr, takové ošklivé slovo, v tom zdravotnictví je hodně a určitě máme předražené léky, některé léky jsou dražší než v Německu, máme drahé přístroje a o těch korupčních aférách ve Středočeském kraji už jsme toho slyšeli a soudy probíhají dodnes. A třetím subjektem jsou pojišťovny, těch máme 9 mimochodem, s tím se dá souhlasit s nějakou konkurencí v pojišťovnách, ale mělo by jich být asi méně, aby jsme lepší viděli do jejich hospodaření a určitě musí být tyto pojišťovny nějak kontrolovány. Takže zdravotnictví má nedostatky, určitě by bylo potřeba ten segment stabilizovat, aby občan byl v klidu. No a do budoucnosti jenom si přejme, aby jsme mohli dál dělat velké operace a aby naši lidi byli spokojeni a když se vám něco stane na ulici nebo na chodníku, aby tam včas byla záchranka a aby se sestřičky na nás usmívaly a doktoři taky. Tak. Je občan v klidu? Stáňo? Já si myslím, že občan není v klidu, protože ta situace v tom zdravotnictví, ať je to tak nebo tak, tak každý den slyšíme z médií prostě takový poplašní zprávy a každý, kdo přichází do zdravotnictví, tak má strach. Ale myslím si, že potom, když přijde a je obsloužen takzvaně, když se to mohou tak pojmenovat, nebo ty lékaři k němu přistoupí, tak si myslím, že ten, kdo nechodí pravidelně, tak zjistil, že ta obsluha je v těch nemocnicích velice příjemná, protože ten personál už se naučil i velmi hezky s těma nemocnýma lidma zacházet, hezky je přijme. Málo kdy se vám stalo, že by vám lékař podal ruku, což dneska velice kvituju, když přijdete. Pan doktor si stoupne, podávám ruku, tak si myslím, že v tomto přijetí nevidím žádné problémy. Nevidím ani problémy v tom ošetření, vidím pouze problémy v tom, že každý pacient, který je dlouhodobě léčen, tak mu stoupají náklady na nákup léku.
A to vám tady může můj kolega říct názorně, co se mu stalo dneska ráno. Co se vám stalo dneska ráno, pane? Ráno jsem byl v lékárně, protože jsem trošku nastydlej, že jo, tak všude řádí chřipky a podobně. Takže mi paní magistra jako poradila na obyčejnou chřipku pár léků. No ale já jsem zaplatil 621 korun. Ne, že bych teda na to neměl, ale zrovna jsem si říkal, co chudáci důchodci. Když jako důchodce, který budu mít 8-10 tisíc důchod a přijdu jenom kvůli obyčejné chřipce a zaplatím 621 korun za pár léků, že jo? Tak jsem se chtěl zeptat, co s tím, teď to taky je neúnosný podle mě. Můžu na to zareagovat? No, prosím. Určitě v posledních dvou desítkách let došlo k tomu, že nám populace stárne, lidé se dožívají delšího věku, což je velice dobrý trend samozřejmě, ale o ty seniory se musíme nějak postarat a nemůžeme, a oni samozřejmě jsou nemocní. A já si myslím, že by v každé kategorii léku měl být jeden lék, který hradí zdravotní pojišťovna. To by se mělo týkat i léků proti prosté chřipce, protože samozřejmě vitamin C může každý koupit sám, ale potom jsou chřipky s těžkým průběhem a u starého člověka je to často těžký průběh, jsou dokonce smrtelná onemocnění. Tak tam je potřeba, aby ta zdravotní pojišťovna se zamyslela a těmto důchodcům a seniorům to zlevnila. Minimálně zlevnila, když ne dala zadarmo. Pane starosto, vaše vesnička se jmenuje Pohoří a opravdu je v takových horách už. Je to, máme pod Pohoří, spadá i Skalsko, samo o sobě to, tyhle ty dva názvy mluví sami za sebe. A já bych měl na pana profesora takovou otázku, nebo otázku, je věc, která mě tíží, a to je dostupnost záchranné služby. Já sice už jsem trochu zestárnul, ale myslím si, že ne tolik, a pamatuju, kdy záchranka byla v Jílovém u Prahy, což dostupnost byla perfektní, vzdálenost cca 3 kilometry. V současné době záchranná služba výjíždí z Jesenice. Nepopírám, že mají nesrovnatelně lepší auta, mají podstatně lepší vybavení, ale přesto dostupnost zvlášť do chat, nejen do centra té vesnice, ale zvlášť do chat, je problematická. Osobně jsem se o tom přesvědčil. Co pan profesor by na tohle řekl? Tak záchranné služby, já se musím záchranářů trošku zastat, protože pracuji na traumacentru a vím, co záchranáři dělají pro lidi. Já ten problém cítím trošku jinde, já ten problém cítím mezi záchranářem a tou nemocnicí, protože máme případy, kdy prostě nemocnice odmítne až z důvodu, že ten pacient je drahý, nebo že nestačí tou svou erudicí na tu nemoc, kterou ten pacient má, takže já vidím spíš ten problém mezi záchranářem a tou nemocnicí. A na druhé straně je zákon o dostupnosti záchranné služby a tam jsou přesné limity a všechno se monitoruje, všechny telefony, všechny ty časy se měří, takže není problém dohledat, kde kdo selhal nebo kde kdo byl pozdě, ale já opravdu si myslím, že záchranáři dělají v současné době tu svoji práci dobře. A jsou jasně stanovené ty spádové oblasti, odkud, kam se, do jaké nemocnice ten pacient... My jako Středočeský kraj to máme dobré, protože ta hustota, i když pan starosta lituje té jílovské záchranné služby, ale ta dostupnost v středních Čechách je velmi dobrá. Právě proto, že jsou moderní automobily, jezdí ve dvou většinou ty záchranářské vozy. Problém může být někde v pohraničí, tam tu situaci neznám, to bych byl rád, kdyby i posluchači se vyjádřili k tomu, a jestli tam ta dostupnost je do těch 10-15 minut třeba. Máme tady dotaz od pana Jiřího Tůmy. Jak je možné, že nemocnice a obecně zdravotnická zařízení neustále poukazují na chybějící či nedostatečné finanční zdroje, když zdravotní pojišťovny fungují? A jak je to s cizinci? Takže vlastně to jsou... Tak já nemám pocit, že zdravotní pojišťovny fungují, protože se dostávají pořád do platební neschopnosti a hospodaří s našimi penězmi. My prostě odezdáváme pravidelně nějaké peníze někomu a teď bychom rádi byli, aby ta zdravotní služba fungovala. Takže problém je bohužel v tom přerozdělování v některých zdravotních pojišťovnách a musíme se taky podívat na to, jestli ty zdravotní pojišťovny hospodaří dobře, jestli nemají příliš velké nároky. Nedávno jsem slyšel, že VZP bude propouštět stovky zaměstnanců, tak to je pro mě úplně představa zvláštní, že mohli pracovat se stovkama lidí navíc. A jak už jsem o tom mluvil na začátku, je problém v tom, že u nás chybí kontrola a přístroje jsou předražené, léky jsou předražené. Někdo musí stanovit limity, za kolik léčíme, čím léčíme
a neléčit dráž než Německu. To je úplný nesmysl. A to je to, o čem mluvil tady pan Malíšek, co jste říkal, že by na tom seznamu těch léků... Vždycky tam musí být základní lék. Základní lék, který nebude... A když bude z českých zdrojů nebo z levných zdrojů a nebude to drahý lék, tak si myslím, že to ta zdravotní pojišťovna utáhne. Máme tady další dotaz od Zdeňka Melichy. Proč se nesleduje zdravotnictví, když se do něj neustále dává více peněz a lidé musí doplácet? To s tím souvisí. To s tím souvisí. Je teda pravda statistická, že spoluúčast pacientů v České republice ještě nedosahuje těch hodnot, co spoluúčast třeba v Rakousku nebo v Německu. Ale ta spoluúčast je trošku někde jinde, v tom Německu a někde jinde. U nás určitě se ten systém musí, já říkám, rekultivovat, ne žádnou revoluci, ale upravit ten systém tak, aby opravdu každý věděl, za co platí. Já třeba nechápu, proč pojišťovny neposílají účet, tak jako máte pojištění auta, tak proč na konci roku nedostaneme vyúčtování, spotřeboval si tolik, dal si tolik, to přece by každý pacient nebo každý občan měl vědět a uvítal by to a na konci roku by řekl, hele, já jsem pro ten systém nějaký drahý, anebo naopak, oni mě jako chtěli po mně víc peněz v té nemocnici, než je zdrávo. Takže já si myslím, že v tom zdravotnictví je potřeba opravdu pomaličku dělat pořádek, podívat se do těch okolních zemí a dneska všichni jsme byli někde v cizině a víme, že ty systémy jsou různé, různě fungují, poučit se a pro mě především základ, aby tam byla dostupnost pro toho pacienta a aby si ten pacient sám mohl zkontrolovat, za co ty peníze byly vydány. A souhlasím tady s paní Tůmovou, že hodně věcí je o prevenci a na to se pořád zanedbává. Já bych dal vysoké daně na alkohol, na cigarety. Ať si na mě nikdo nezlobí, kdo má tyto produkty rád, ale musí si za ně zaplatit, protože pak léčba je velice drahá. Já myslím, že ta prevence také souvisí s osobní odpovědností za své zdraví. Přistupujeme k tomu třeba tak, kde už ten kapitalismus nějakou dobu praktikují a kde to berou jako investici do svého výrobního prostředku, tedy do svého těla? Nebo je to tak, že tady u nás hulíme celý život a pak doktoři, starejte se? Jako. Já vám odpovím otázkou. Znáte pojišťovnu, která by vám snížila sazbu za to, že třeba chodíte běhat nebo že se chováte ke svému zdraví dobře, nebo že posíláte děti na preventivní prohlídku zubů. Těch programů je spousta ve světě, to samozřejmě běží. Tak zeptejte se pánu z pojišťovny. A já myslím, že podnikatelé se k tomu taky staví trochu jinak, než někdo, kdo je třeba zaměstnaný a dříve, zejména dříve bylo zvykem hodit se prostě marot. Vy si to nemůžete dovolit. To je bohužel ta věc, no, že prostě člověk to přechází. Já vím, že se to nemá, ale zase to podnikání prostě vám nic jiného nedovolí, než. To znamená, že člověk si potom musí dojít do té lékárny a koupit si ty drahé léky, který bohužel pak je z toho vykulený, že jo? Je situace jiná, pane starosto, podle vás na venkově a ve městech? Nemůžu tolik posuzovat město, na venkově je situace, nebo na obci aspoň je situace podobná jako u podnikatelů, protože malá vesnice nemůže vést žádný velký aparát, takže zastupitelnost lidí je tam složitá. Samozřejmě starosta nebo pracovnice obce může omarodit, ale nemůže to být dlouhodobá záležitost, protože každý má tu svoji určitou agendu, kterou musí zpracovávat. A ta agenda v obcích je poměrně složitá, ať už jde o různý počítačové programy, kde teda přístup do speciálních programů, které mají obce, nebo účetnictví, nebo další. Těžko se i skloubí finanční odpovědnost, protože musí se vybírat poplatky. Takže tlačíme, i když bychom neměli, a není to určitě úplně správný na to, aby lidi nemarodili nebo marodili minimálně. Myslíte si, že životní styl třeba na takové menší vesnici a ve velkém městě je rozdílný a je třeba zdravější na té vesnici? No, možná je trošku zdravější ve městě, kde ty lidi si myslím, že když přijdou a bydlejí v bytovce, tak si můžou jít potom odpoledne zaběhat. Když člověk má vlastně rodinný domek, kolem toho má nějaký zázemí, tak vlastně je v té práci neustále. Dopoledne v práci přijde a druhou práci má doma. Běháte okolo toho domu? Běháme kolem domu, to je pravda, okolo zvířat.
Ale nebereme to druhý, už nebereme jako povinnosti samozřejmě. Je to, zvolili jsme si to, takže musíme se postarat sami o sebe.